formace host. Repe. Repe ho zcela od modré čáry. Neužil, měl zacleněný výhled a Kladno dává gol. David Tuma byl nejdůraznější před brankovištěm. No a prostějovský jestřáb poprvé sestřelen. David Tuma. 12. gol pro tohoto muže, který má také výrazný knírek. Ohrožení přerušil a teď i Patrik Machač, který se zase dostává před drtinu, ale byl pomalejší, jenže tady je Zellinger a ten dává gol. Nádherná akce v oslabení, Patrik Machač a Matyáš Zellinger, pro kterého je to vůbec první gol a první bod letošní sezóně. Kladno vede 2-0. Redlich se nabízí před bránou, zkoušel to k bližší tyči a je to gol. Neužilovi ten puk proletl pod rukou. Tomáš Redlich dává na 3-0. Výborná práce přikryla u mantinelu. Štindl, jeho střela z první a je to gol. Petr Štindl dává na 4-0. A růžové peklo na kladenském stadionu pokračuje. 12 sekund před koncem druhé části. Tohle je už slušný náskok pro svěřence Miloslava Hořavy a Petr Štindl dává gól na 4-0. Je to? Znovu Redlich a přeci jen překonává Dominika Groha a dává svůj druhý gól v dnešním zápase. 5-0 pro kladenský tým. Je vidět, skóre 5-0, navíc ho může navýšit Matěj Pekr a udělal to tak, 6-0. Kladno vede hodně, hodně vysoko, přeci jenom sekundy. Z toho dlouhé trestu Dvořáček, Mejdl. Tomáš Nouza nakonec maže čisté konto Lukáše Cikánka, bohužel pro kladenského golmana.